zpívám vám písničku, která nemá žádný název, tady si domyslíte sami. Za horbu vysokou zapadá sluníčko, zatím jsem v pohodě, s blbcem jen maličko. Snáším dostatečně, zkouším žít po staru. Moc se to nedaří, tak jsem vzal kytáru. Co je to za svinstvo, odkud se přilezlo? Na mě a na starou zatím to nevlezlo. Kam doplivl štětináč, kam slina dopadla? Z krásných měst ve světě staly se stínadla. S rouškama na hubě lezeme v marketu. V košíku nákupy pro strejdu, pro tétu. Co by se o 106 očkovat nechali? Zas jim tu vakcínu po třetí nedali. Každá ves jinej pes na tebe zaštěká, nejvíce na ty, co přijeli zdáleka. Komu to nevadí, vyrazí na hory, lidi ho napráší, pěkný jsou potvory. Obzory jste měli, slunko už zapadlo, až přijdu domů, vrhnu se na žrádlo. Lihovej destilát koupím si u žida, sirečky z cibulí zaženu covida. Kam půjdu na pivo, ví stará Blášková, hasičská zbrojnice všechny pěkně schová. U sklenic debata slibně se vyvíjí a ten první zákeřnej krásně se rozvíjí. Co stojí za prd, leze mi na nervy. Nemůžu na oběd, otvírám konzervy. Musím to vydržet, co pak se urvíne, abych jak mimino posral se do plídek. Opatrujte se, ahoj.